Takže co se dělá, si tam Žura a dnešní video bude SBCčko o Wilfrida Zahu. Rozhodl jsem se, že to natočím, zase to tady dodabovávám, jak jste si asi všimli. A v pozadí vidíte, dodělám to SBCčko. Bylo to pro mě docela levný, měl jsem docela dost hráčů v klubu a řekl jsem si Wilfried Zaha. Bylo to moje první IFko na začátku FIFA a byl jsem s tím naprosto spokojený, řekl jsem si, tohle z toho hráče prostě musím udělat. Takže jsem se pro něj rozhodl. Tady vidíte odtud tady ten první balíček, tam řekl vám to na rovinu, upřímně mimo zráčů nepopadalo, takže neočekávajte nějaký velký hráče, sice tady v tom prvním balíčku Billboard, jak sami vidíte, a kdo to bude, není to úplně špatný hráč, a je to Pedro z Chelsea, takže to si myslím, že je docela dobrý, za prvý je to docela 8,4, teď konce docela draží, nějakých 5, 6, 7, 8 tisíc. A aspoň jsem ho nemusel koupovat do té jedné challenge, protože jsem ho tam použil, tady ještě vidíte, že jsem použil nějaké SBs, nějaké tréninky a podobné věci jsem hodil na trh, takže jsem ho nepoužil, ale to už jste vy neviděli. Tady vidíte druhé SBCčko a to je to draží, kde byl použití Team of the Season. A to byl snad jediný hráč, který jsem musel koupit, tady ještě Gueyeho. Jinak jsem všechno měl v klubu, jak vidíte, tady vám něco ukazuju. Takže vlastně ten hráč stál nějakých 60 tisíc, takže sice jsem na něj dal nějakých 70 tisíc, ale myslím si, že ta karta za 70 tisíc je neuvěřitelná. A jo, jak vidíte, byl Fritz opravdu u mě v klubu a jsem naprosto spokojený, mám ho s ním odhraný nějaký už 3 zápasy, dodabovám to a je neuvěřitelný. Sice ho nehraju na hrotu ani pod hrotu, jak nebo na kamku, ale swapuju ho in-game na PKčko a tam je neuvěřitelný. Občas na tom kamku taky zahraje dobře, takže jak kdy. Ale je neuvěřitelná karta, je pohyblivý, má výborný zakončení, hybnost, jak vám ještě ukážu. Prostě je skvělej, jeho mrčnost je neuvěřitelná. Prostě on je neuvěřitelný, je fakt skvělej a hodně jsem se za ho oblíbil a pokud budu mít příští rok nějakou kartičku, asi dobrou, doufám, že ho tak hned kapel ke mně do týmu, protože strašně jsem se toho hráče oblíbil. Tak a teď si podíváme na ten závěrečný balíček, který jsem si pro vás připravil díky tady tu SBCce. Nečekal jsem z toho nic dobrýho, protože, jak už jsem jednou řekl, hlavní úkol, ne nějaký balíčky, to nebyl žádný hlavní úkol, ale hlavní úkol byl získat Zahu za 70 tisíc a ty balíčky jsou navíc. Takže ještě tady zkouším něco od jej pomodlit se, protože jsem si říkal, přece jenom jsou tam Team of the Season, Liga Santander, ale nakonec, jak sami uvidíte, je to tak, nepadlo mi ani Borsou to peku, byl to 50 kapek, takže trošku zklamání, ale dobře, prostě to polknu, mám Zahu a je dobrý, takže se mi to vyplatilo. Tohle dnešního videu budou pačen odčej, budu muset, že necháte like, odběr a komentář, podívejte se do popisku videa na můj Instagram, Facebookovou stránku a tak dále. Děkuji vám moc za sledování videa a zase někdy, doufám, zase v časti vydávání videí. Mějte se a ahoj.